Ahoj. Blíží se Vánoce a ať se nám chlapům to líbí nebo nelíbí, naše manželky, milenky nebo družky, pokud s nimi žijeme v jedné domácnosti, ocení, když jim v tom předvánočním zhonu pomůžeme s těmi vánočními pracemi. Věřte, není to ani tak složité, dají se získat kladné body, které potom můžeme udat v nejrůznějších nálevnách a pohostinstvích. Jedna z takových domácích prací předvánočních je příprava vánočního cukroví. My se dnes naučíme připravovat lepené cukroví. Dříve než zahájíme práci, je potřeba připravit si pracovní stůl, jak my chlapi říkáme ponk. Co by na ponku nemělo chybět? V první řadě cigarety, zapalovač pro kuřáky a důležitý je i popelník, abychom nemuseli od práce odskakovat. Pokud sledujeme při práci televizi, je vhodné mít po ruce ovladače. Další taková věc, kterou bychom si mohli připravit nebo měli, je dostatek tekutin. Musíme si uvědomit, že při práci můžeme dostat záchvat dávivé žízně. Kdo je pivář, připraví si zásobu piva. Já například si dávám vínečko, kdo má rád červené, velké Pavlovice, André. Teď si naleju tady chardonnay, bílé. Žízeň samozřejmě nemůžeme při práci podceňovat. Dále, než se pustíme do samotné práce, je nutné pořídit si nějakou přikrývku hlavy. Ti z vás, kteří se neumí v kuchyni pohybovat, pro ty bych doporučil třeba přilbu. Přilba se nasazuje jednak kvůli zranění, jednak kvůli tomu, aby vám neupadl nějaký chlup do cukroví. Není nic horšího, než když návštěva potom na Štědrý den ochutná cukroví a najde tam váš chlup. Je možno zvolit i lehčí poklívku hlavy. Já, který už v kuchyni se pohybuji nějaký pátek, umím třeba už čaj, kávu, usmažit vajíčka, tak jsem zvolil tento vzdušný apartní klobouček. Teď k samotné práci, kterou budeme dnes vykonávat. Potřebujeme napečené cukroví. S přípravou těsta, vykrajováním formičkami a pečením, zkrátka tady s těmi potřebnými pracemi my se zdržovat nebudeme. To necháme na našich partnerkách. My budeme připravený polotovar slepovat, čímž dáme vlastně celé té operaci takovou tu třešničku na dort. K lepení používáme marmeládu. Já tady mám džem, ten není tak vhodný, protože jsou v něm kousky a ta práce je potom dosti taková složitější. Ještě jedna taková rada, vyserme se na experimentování. Držme se zkrátka pravidel tak, jak jsou daný, tak, jak to dělali naše babičky a maminky. Experimentovat například s hořčicí, lepit hořčicí, ani kremská není vhodná, nebo kečupem, experimentovat prostě nebudeme. A teď k samotné práci. Otevřeme
džem nebo marmeládu. Z napečeného cukroví pro začátek vybereme jednodušší vzorky, třeba zvoneček. Nedoporučuju hned se pouštět do stromečku nebo nedej Bůh do komet. Jako nástroj používáme nůž. Nehodí se nůž s ostrou špičkou, hodnější je nůž s kulatou špičkou, může být i takzvaný příborák s kulatou špičkou. Uchopíme upečený zvoneček spodní stranu. Namázneme trochu marmelády nebo džemu. Vememe druhý zvoneček a opět spodní stranou přilepíme k tomu. A už máme jeden kousek vánočního cukroví připravený. Důležité je nedávat tam té marmelády nebo toho džemu mnoho. Pak to vylízá ven a vypadá to jako nehezký. Slepené cukroví po vzoru našich babiček ukládáme nejlépe do krabice od bod. Je potřeba z krabice, do které ukládáme letní turistické boty na zimu, tyto boty nejdříve vyjmout. Boty vyjmeme a můžeme vložit slepený zvoneček. Takže jak vidíte, není to nic složitého, měl by to zvládnout každý a věřte, že ty kladné body se tím dají skutečně získat. To by pro dnešek bylo tak asi všechno. A na závěr ještě bych vám chtěl říct, že volím Karla. Ahoj.